Hey, hej, lidičkové, přišli jste si pro další nálož letního Nextfestu pro červen 2024? No, to je správně. Prvních 8 her už máte za sebou v prvním videu a pokud jste ho prošvihli, co tady ještě děláte? tohle je přímo návazné, protože tady těch her bude jenom 7. A ani na vteřinku si nemyslete, že by to byly nějaké méně hodné hry, méně pozornosti zasluhující, protože jsou až v druhém videu. Ne, ne. Dneska se podíváme na něco, co jsem ani nečekal, že bude existovat. Něco, na co jsem se hodně těšil. A taktéž budeme budovat Řím, protože Řím, na ten musíme myslet pořád. Tak co? Tak to začneme, protože tohle to je Steam Next Fest, červen 2024 video 2 a vy chcete hry a já vám přináším hry, kterými jsem se přes těch 500 demo verzí prohrabal. Začínáme! První hrou v druhém balíčku rozhodně není žádné B, a dokonce jsem vypadnul ze židle, jak dobrý to je, protože jsem to nečekal. No Name hra od No Name vývojáře. Reclaim Interactive přináší Death Grip. A já jsem si původně z prvních dvou screenshotů myslel, že to bude další Wipeout. A jelikož toužím po Wipeout hře, tak jsem si řekl, že ji dám. A ve skutečnosti jsem dostal daleko lepší Star Wars Podracer. Co tím myslím, mý drazí přátelé? Tohle je Star Wars Podracer s bouchačkama, ale se všema věcma, co jste mohli dělat v Podraceru, jako skákání, naklánění se, uhýbání velmi těsným výklenkům a velice nebezpečné rychlosti přeskakující 700 mil za hodinu. Ten adrenalin, ten pocit z rychlosti, ten design tratí a design soundtracku mi říkají je, což že to pravděpodobně mezi sebou závodí nějaký vězdi, protože do loru jsem se vůbec nekoukal. Tohle to drazí přátelé, je něco, jak bych si představoval remástrovaný podracer. Pro ty z vás, kdo jste ho nehráli, vysvětlím jednoduše. Byla to hra založená na závodě z Star Wars epizody 1 The Phantom Man ze skrytý hrozby, která byl vlastně asi největší highlight celého filmu, krom boje s Darthem Maulem. A v té hře, která na tom byla založená, jste právě těmito kluzáky závodili. A bylo to o tom, že jste byli neskutečně rychlí. Smrt mohla přijít jednou špatně vybranou zatáčku. A trati byly samozřejmě Star Wars tématika. Tady v Death Gripu samozřejmě není. To není licencovaná hra, je úplně unikátní, nová, ale používá tyto pravidla, jak už jsem říkal: skoky, naklánění toho kluzáku, vyhýbání se, plus. Roll cage, lomeno Mario Kart style zbraňové power upy, kde máte pasivně dvě hlavní zbraně, měl jsem Gatling kanon a řízený raketomet, plus nějaký to uhýbání se a defenzivní manévry, který můžete ve hře používat. A můžu vám říct, že tohle mě jako závodní hra, jelikož fantazii byla propuštěna úzda, mě bavilo daleko více než Test Drive Unlimited Solar Crown. A to se vůbec nebojím říct. Býde to jako Early Access někdy v roce 2024 a chce to přilákat všechny hráče těch, těch science fiction super adrenalinových závodů a já se nemůžu dočkat, až to bude v online PvP, který je včetně Steam Achievementu slíbený do finální verze. Zatím by tam měl být 8 kluzáků, nebo včetně motorek, protože hej, nehrajeme si na Star Wars, tak tam můžou být i unikátnější designy. 10 tratí, což mi přijde trošičku málo, ale za to, jak vypadají, rozhodně potřebují pochvalu. Bojový závodění, to už jsme mohli vyzkoušet, time triály, leaderboardy, šampionáty. A samozřejmě upgrade systém, který byl taktéž ve starém dobrém Star Wars jsou Takže jo, přátelé, obrovský překvapení a jsem rád, že jsem to vy vydoloval. Death Grip. Přijde k nám někdy tento rok, pokud ho neodloží. A není obligátní Soulsovka pro druhou půlku mého Next Festu. I když ne tak úplně. Jasně, tahle hra má bonfirey a podobný levelovací systém, ale je udělaná úplně jinak. Dalho ho dohromady soudruh Berrios Kibliať z jeho Red Umbra LLC publishingové společnosti a je to Souls-like ARPG, to znamená, že hrajeme z pohledu ptačí perspektivy Diablovku a je to zasazením takové postapokalyptické, nebo postkatastrofické, jak to sám autor označuje. A stylizovaný je to do dieselpunku, takže krom toho, že jsem měl meč a štít, měl jsem i velice zajímavou trubkovitou retro bouchačku, která střílela se mi auto. Talec ta hra mě fascinovala opravdu hodně, škoda, že to demo bylo tak krátký, dohrál jsem ho za velmi, velmi rychlou dobu, ale Přišlo mi až strašně vtipný, jak hodně se autorovi podařilo trefit Souls mechaniky a Souls gameplay z ptačí perspektivy, takže roll dodging, ovládání ve stylu ovšem twin stick hry, to znamená, že myš otáčí vaši postavu kolem osy a VSAD používáte k pohybu. A k tomu se to hrálo přesně na tu obtížnost. Damage, který dostanete do své postavy, je vysoký, musíte si hlídat zdravotní předměty. Všechno, co znáte u Soulsovek, samozřejmě, smrt je ohrožující na vašem inventáři, na vašich dušičkách, což jsou tady fragmenty meteoritů. A dál, už je tady levelovací systém, jsou tady nějaké psionické schopnosti, přepínání mezi vaši zbraní a štítem, nebo oboručnou zbraní, vyzkoušel jsem si meč a štít, obouruční meč a tu bouchačku. Jeden boss fight, který byl jen tak tak zvládnutý, málem jsem tam na něm pošel a jednu paletu prostředí, která samozřejmě je pro finální hru slibovaná daleko, daleko větší. Věřím, že autorovi se ta kombinace melečka a ranged strašně povedla, takže kdyby někoho zajímal Titan Quest nebo Grim Dawn, ale s pravidlama Souls hry, a ten Grim Dawn se tomu dá přirovnat asi opravdu nejvíc, tak to tady máte. The Senses. Datum vydání bohužel není uveřejněno, což je škoda, protože mě to opravdu chytlo a i esteticky to vypadá moc zajímavě. Škoda, hra zatím neměla žádný voice acting Což je trošičku mínus u mě, ale přece jenom je to indie hra od jednoho, slovy jednoho solo vývojáře, tak doufám, že se tohle to ARPGčko postavený jako solzovka povede. Desen se zdrazí přátelé. Dávám mu palec nahoru, protože ukázal, že solzovky jdou dělat i jinak a hraje se to dobře s velmi, s velmi dobrou obtížností. Hra, kterou jsem hrál jako malej, se jmenovala Gearhead Garage. Což byla jenom taková velice primitivní a přesto detailní hra, která simulovala automechanika, kde jste vyplňovali zakázky svých lidiček tím, že jste opravovali motory, svapovali motory, vyměňovali rozbité součástky, opotřebované součástky a tak dále. A o jeden level to při naší hra, kterou jsem začal před lety sledovat na Instagramu, věřte tomu nebo ne, a jmenuje se Underground Garage. Nelicencovaná, ale každý auto poznáte, protože doslova ty modely jsou stejný, jenom jim vyměnili jména a schovali znaky mechanická simulační hra, kde ještě s těmi auty můžete závodit. A ta demoverze od Vousatých bráchů, jak se jmenuje jejich herní studio a sami si to publishují na Steamu, nám ukázala přesně to. Hyperdetailní customizace aut, kooperativní multiplayer, PvP multiplayer, buildy na různých autech, 350 Nissan, novodobý Mustang, tvoj se kterým jste závodili i v tom demo, klasický Dodge Challenger z 67. Jo, všechno to ta hra má. Je to pro autičkáře od autičkářů a opět každý jeden šroubek na tom autě jde rozdělat. Měnění motoru, měnění klikovky zažijete v tomto simulovaném prostředí. Grafika je taková sympatická. Snaží se to emulovat Need for Speed Underground 2, což je u mě jako vždycky obrovský plus. A jak sami o sobě říkají, je to nejrealističtější simulátor mechanika na trhu. Ano, řešíte tlak oleje, řešíte otáčky, řešíte cenu jednotlivých dílů, svapování, tunění, posuvníky, všechno je ve hře vyobrazeno a má být na vyšlistu tak dlouho, jak to jen bude potřeba, protože opět datum vydání není ani odhadnuté, je to TBA, to be announced, bude oznámeno. Doporučuji všem autíčkářům, aby si tuto byť nelicencovanou hru vyzkoušeli, protože kdyby náhodou uspěla tak moc, že by najednou automobilky chtěli reálně svoje licence prezentovat, tak by to bylo naprosto boží. Ano, hra je performančně neoptimalizovaná, je hodně dženky zabugovaná, povedlo se mi softlocknout dokonce v té hře, protože mě to teleportovalo jinak a rozbil se mi v tom save, ale když to fungovalo, tak je to přesně ta autičkářská hra, kterou chci. Tyhle ty věci, kdyby měla hra jako Forza nebo TDUčko, tak se od toho hráči neodlepějí. Bohužel ty, možná to je právě tou licencí, že automobilky nechtějí propučovat možnost se v těch autách takhle hrabat. A musíme tím pádem pracovat s falešnými mej... jmény falešných součástek, ale všichni myslím svoje favorit auta v tomhle tom špílu jménem Underground Garage poznáte. A já tomu dávám opět palec nahoru. A není drazí přátelé, I drive teda We Drive. Protože s Bobem jsme skočili na hru, který jsme mysleli, že strávíme chviličku, ale ve skutečnosti jsme v ní utopili hodiny. Přátelé, Drive Beyond Horizon. Máte rádi Martin Sinopancovou sérii z My Summer Car? Nebo máte rádi Jalopy? Tak si tu hru teďka představte v kópu se svým kolegou. Ano, to je Drive Beyond Horizons. Máte k dispozici první absolutní žigulo Lado shitbox. Hlava stýzuje, že tam je 67 fastbackovej Mustang. A vydáte se na cestu v procedurálně generovaném světě, kde musíte vyměňovat opotřebené gumy, měnit olej v motoru, leštit, brousit auto, pořádně se o ní starat a občas budete třeba napadnuti zombíky na pumpovací stanici, musíte močit, musíte jíst, musíte pít a hlavně přežít tu cestu. Hra vám uděluje achievementy za zajeté kilometry, komplikuje vaši cestu, můžete se rozbít, zabít, všechno tohle je možné. Je to opravdu epická blbůstka, kterou jsem okamžitě potom demu dal na wishlist, protože její streamovací potenciál je snad nekonečný. Borci, kteří zatím stojí, tak ty studio, nebo spíš Tasty Studio, zatím udělali spíš propadáky jako Past Out nebo Top Jump, ale tahle hra, Drive Beyond Horizons, bude možná první jejich lehce průlomová záležitost. Jenom proto, jaký shitpost to je a jak jsme se z toho smáli a dělali joky, že půjdeme tou separátní baterií, co si sebou vezeme, nabíjet úhoře. Kdo nechápe referenci, nemůže být můj kamarád. Takže jo, dra drazí přátelé, k tomuhle moc víc neřeknu, tohle musíte zažít, protože hra je zatím hodně prázdná, neškubala se, ani nám nelagovala, což je hrozně zajímavý na to, jak je netkon složitý udělat ale nabízela zatím příliš málo kontentu na to, že o sobě tvrdí, že je procedurálně generovaná, což je. Zahráli jsme toho něco přes dvě hodiny a nacházeli jsme furt tu samou garáž, furt tu samou benzínku, stejnou rádiovou věž a jenom jednou jsme se setkali se zombíkama, který jsme postříleli kalachem, protože je to simulátor Bulharska, kdyby Bulharsko bylo v poušti, na který zároveň prší a zároveň sněží. Ano, takhle čarovná ta hra je. Drive Beyond Horizons. Tlemili jsme se hodně, a tle, my se doufám budeme i nadále, až tahle ta hra vyjde, protože to chcete. A další hra mi odjebala Dekl. Toužím po hře, která by simulovala Johna Vicka, a jsem, alespoň vizuální fanda, protože jsem to nehrál, Hotline Miami. A Intravenus 2 je všechno, co chci. Jedničku přiznám se, jsem nehrál, ale Reynor mi říkal, že si ji potom, co jsme sledovali její trailer na Marshallu, pořídil a je to fakt dobrý. Dvojka, to tahá ještě dále. Představte si Hotline Miami, ale ve velmi realistické stealth akci ala starý dobrý Metal Gear a sám vývojář říká, že to bylo ještě inspirováno třeba armou a svotem. Ale já tomu prostě říkám Deus Ex John Wick s realistickýma zbraněma, s nebezpečnými scénáři a boha, to je tak neskutečně zábavná věc. Kdyby takovýhle byl kombat ve starý GTA a jedničce, když ještě měla takovouhle izometrickou kameru, tak by jsme to opravdu nikdy nezapomenuli. <laughs> Implikují, že jsme někdy zapomněli na GTAčko. Intravenus 2 vás přináší do bod žoldáka, který dychtí po spravedlnosti a vybavuje se tak, jak potřebuje, ale musí se vypořádávat s kamerama, se smrtícíma nepřátelema, ano, za pár ran jste mrtví, podobně jako v Hotline Miami. Musíte pořádně odlákat nepřítele. Musíte se plížit, vyhledávat temné kouty, hekovat nebo IMP používat na kamery, nenápadně zneškodit nepřítele vrhacím nožem nebo podříznutím, škrcením, uklízet těla, všechno, co stealth v hry mají mít. Tohle je opravdu top-down Deus Ex, kdybyste to chtěli jako opravdu s něčím srovnat, kombinovaný s Metal Gearem. A rozhodně doporučuji všem, abyste se na tu hru podívali a její mini verzi Intravenus 2 Mer mercenarismo, nebo mercenarism, si můžete vyzkoušet zadarmo okamžitě, je to prolog k Intravenus 2 a možná jí i streamnu, abych vás načančal do téhle z té hry. Takže je 29 zbraní a každou můžete customizovat všemi možnými interními díly, od odlehčených pružin přes nový pažby, lasery, optiky, všechno se nějak na gameplay odrazí. A opět, hra vám nic nepromine a je taktéž extrémně násilná, což vždycky vítáme. A pokud to chcete hrát jako John Wick, musíte být zatraceně přesný a zatraceně efektivní, protože nemáte neprůstřelné sako a umřete, i když do sebe naházíte ten nejlepší armor, co ve hře je. Budete dělat rámus, budete pomalý, takže já, ja, opravdu dobrý Twitchy kvejkař, nebo radši buďte ten sneaky -beaky bastard, top down hitman, top down Deus Ex, top down Metal Gear Solid, a to je možná ten nejlepší způsob, jak si hru užít. I sám vývojář to říká: Stealth vás odmění nejvíce, zejména v postupu příběhem. Intravenus dvojka, přátelé. Nemůžu nic než doporučit. Určitě jste také zaznamenali hororovou hru z první světové války od Jordana Moky a Catchweight Studio, publikováno týmem 17. Conscript neboli Branec. Vy, jakožto osamělý francouzský voják, Musíte projít touhle s tou hororovkou, která je v podstatě top down, opět jsme v top down izometrickým pohledu, Resident Evil, ale klasický Resident Evil. A chlapci, ta kratičká demoverze, která byla na Next Festu dostupná, byla opravdu skvělá. Jestli se něco týhle z té hře povedlo, tak je to dramatická atmosféra barevná paleta, adrenalinový kombat, věřte, že můj lébl nevychladnul během té Já jsem čekal, že to bude Resident Evil, že to bude opravdu plížička, plazička, ne, ne, ne. Těch Němců, já jsem se v těch mrtvých tělech opravdu topil, opravdu hodně mrtvých Němců jsem zabil svým léblem a svojí věrnou lopatkou, která se pomalu zlomila. Dělo střelba všude, utíkání před plynem jednoduché šoupací pucle a pak složitější číslové pucle jsou ve hře dostupné. A na tohle to je opravdu, opravdu Resident Evil, kdyby se odehrával v Grimdark verzi v roce 1916. Ano, hra se odehrává mimochodem během bitvy o Verdun a vy říkáte, že Němci prostě neprojdou. A opravdu neprošli, teda zatím, protože demo ukazuje jenom velice krátkou část té hry. A už vím, proč je tak populární, protože se povedlo úplně všechno, co v té hře slíbili. Akce, střelba, náročná, manuální bolting mimochodem, dostal jsem přes držku lopatou, než mi došlo, že musím manuálně ten label natahovat. Sprintování, utíkání, management zdraví, management staminy. A taktéž management zdraví, že se nesmíte načuchat plynu, oslepnete, vyzvracíte vnitřnosti, všechny krásné věci spojené s první světovou válkou. Tohle to je vizionářská hra a každý bych doporučil na to koukat, i když to není ani můj žánr, asi ani možná váš žánr, protože Resident Evil je takový míň populární u nás a ještě k tomu z izometrického pohledu s pixlovanou grafikou, která je aktivně odmítána tady v Čechách. Prosím, zkuste to, pokud jste aspoň fandy historie, protože jsem neviděl nějaký extra historický chyby, hra obsahuje i dokonce skutečné arty, skutečné francouzské propaganda postry a komplexní navi navigování relativně, realistickým systémem zákopu, i když samozřejmě je to upravený pro to, aby hra nějak ubíhala. Zamotávám to hlavu, budete nuceni přemýšlet a ten survival pocit, že se musíte za každou cenu snažit přežít, tam je. Drazí přátelé, konskript neboli branec. Vychází 23. července, takže za měsíc 2024 a já budu rád, když uděláte radost v tvůrci a dáte šanci, protože fakt dobrý. A červnový Next Fest 2024, přátelé, zavírám hrou Pax Augusta, protože musíme myslet na římskou říši. A na rozdíl od Kytadelum z prvního videa, je Pax Augusta zaměřeno na maximální realismus. Cestování, přepínatelná kamera mezi retro 2D s 3D akcelerací a plným 3D, nádherná hyperdetalní grafika, ale maximální pozornost věnovaná realističnosti dané budovatelské strategie. Řím nepostavili za den a vy tady za den nestihnete postavit skoro nic, ale opět ekonomická simulace přítomná, cesta za císařstvím přítomná, obrovské obchodní řetězce přítomny, říční obchody přítomny, komplexní výběr parcel, mimochodem simulátor parcel je tady jediné sekundovaný právě Songs of Six, který vám opět připomínám. Každá jedna budova je mimochodem rekreována z nákresů skutečných a z rekonstrukcí nálezů. Finální verze bude mít sandbox mod, kde si můžete postavit římské město svých snů. Samotná kampaň, ve které je demo zasazený, je založena na historických psaních Takituse. Nebo Takita, aby jsme to řekli gramaticky správně. A opět katastrofy vás neminou. Ohně, nepokoje, barbaři, a sabotáž samozřejmě z vyšších společenských vrstev je ve hře taktéž přítomná. A herní mapa je obrovská, když jsem si odzumoval, viděl jsem Gálii i Germánii, Francii a Německo jinými slovy. Kolonizaci tedy vedete na severních hranicích Římské říše. Hra má vyjít blíže nespecifikovaně v tomto roce a věřím, že každý historický nerd si hodlá užít, protože tohle je ze všech těch citybuilderů, co jsem měl možnost okusit, ten nejdetailnější, graficky nejnáročnější a historicky nejpřesnější, což spousta z vás bude asi zajímat nejvíce. Opravdu, když se podíváte na popisek na Steamu, tak všichni říkají, snažíme se to mít jedna ku jedné, používá se i spousta latinských výrazů, takže jestli se chcete přeučit nějaké dobové hantýrce, tak tahle hra to taktéž nabízí. A objem obsahu, co tahle i v demoverzi verzi hra má, je konkurence těch nejvyšších titulů, které nás zavítali do Římské říše. Tam, kde Rome Total War byly Grand Strategie, Pax Augusta je mravenčí simulátor římské kolonie na severní hranici říše. Žvejknutý mezi Gálií a Germánií. A tím to zasneme. Pax Augusta, přátelé, Roma Victrix a AV Kaiser. Teda vlastně ne, protože Augustus už je mrtvý. Oh well. Oh, tak to máme za sebou. OK. Steam Next Fest pro červen 2024 je za námi ve dvou videích celkem 15 hrama, který jsem vybral z více jak pětistovek dostupných demo verzií. Pravda, určitě jsem něco unikátního zajímavého prošvihnul, protože jsem na to sám, sám to vybírám. A jestli chcete vidět víc zajímavých her, kterých si všimli ostatní, tak se o to podělte v komentářích, přečtěte si komentáře. Nebo zaděte na náš gildet, který pozor bude vyžadovat od 15. července, to je Jula. Roblox účet, jen tak, nebojte, nechce po vás biometriku, fotky, stahují jenom vytvořit si účet s mailem. Každopádně, tohle by bylo kompletní zakončení této série. Já jsem si tam svoje hry vybral, ale můj komentář z toho samozřejmě vychází, který mě zajímaly nejvíc a taky ty, který mě trošičku zklamaly, nebo ty, který potřebuju pořádně dovařit, dopéct v té troubě, než budou opravdu křupavoučké se šťávičkou. Ano, srovnáme to s gastrem. Teď už nezbývá nic jiného, než vás pozvat na služby, díky kterým tato tvorba existuje, protože YouTube mě vyplácí úplně na okno, protože je zase léto. Čili bod číslo jedna, kupte si moje nože na skandinov.eu se slevovým kódem Tartaruscast, což vám dodá na veškerý zboží 5% slevu. Bod číslo dva, kupte si moje hadry, jako třeba 30 letou kolekci Doom Eternal El Gato Eternal, zejména ideální teď, když je oznámený nový Doom, jo, Dark Ages. A je tam spousta dalších letních i zimních věcí, co byste mohli nosit a jsou majetkem Tartaruscast, takže co tam koupíte, to jde profitovačně mě. A to nejdůležitější, ale to, díky čemu ta tvorba vůbec existuje, je PIKY. Dneska Forendors. Kdy můžete měsíčně podporovat Tartaruska, dostávat dárečky jako 3D tisknutý placky, vlastní doktegy, anebo vlajčku Bej Svobody, tu pravou libertariánskou Heinleinovku s Gatsden flagem. Každý jedno video, včetně tohohle, se k vám dostane s předstihem oproti široké veřejnosti. A to už je teďka opravdu všechno. Blíží se dovolenový období, budete lítat po celém světě, ale než k tomu dojde, game on. Uvidíme se u další produkce. Shalom a vybírejte hry moudře. Je to váš čas, se kterým pracujete. Juh!